Pro většinu mužů je svádění žen běžnou záležitostí a provádí ji s lehkostí, která se dá srovnat pouze s pohybem ženy v obchodním centru. Já jsem bohužel nikdy nepatřil mezi tu velkou skupinu vyvolených, po kterých se vnadné a krásné ženy pnou jako břečťan. Nikdy jsem neoplýval znalostmi francouzské poezie, doprovázené rýmy vlastní produkce, podepřené jemnými náznaky nevtíravé a přitom velmi vkusné erotiky. S neznámou ženou jsem se vždycky cítil velmi nesvůj a jediná konverzace, kterou ze mě dokázala i sebelepší rétorka dostat, byla přednáška o tom, proč státy konfederace prohrály americkou občanskou válku. Považoval jsem toto téma za velmi poutavé a i přesto, že dodnes nevím, proč tento tah nevycházel, jako by žádnou z těchto dam nenaplňovalo povídání o kratáčových střelách, obětích bitvy a útocích na bodáky. Ač byla oběť mé vášně jakákoliv, vždycky zavedla hovor na podstatně morbidnější téma. Proti volbě jejich témat byla válka v Americe jako studium odstínu cukrové vaty na reakce žáka 3. třídy. Dlouhé hodiny rozhovorů o velikosti poprsí zpěvaček, gigantických rozměrů rozkroků producentů a drogových závislostí hvězd mě značně vyčerpávaly. Možná má inteligence nedosahovala jejich, možná jsem neabsolvoval nějaký kurz, nebo mě jen rodiče zapomněli upozornit, že mezi povinnou četbu k maturitě patří i nedělní blesk. Nevím, ale můj unavený mozek mi nebyl schopen dát žádnou rozumnou odpověď. Samozřejmě, že jsem se snažil. Když se mluvilo o poprsí, pružně jsem reagoval například tím, že by to slečně taky neuškodilo, protože na plochou dráhu se chodíval dívat naposled můj pradědeček za první republiky. Narvané kalhoty jsem osvětloval tezí, že spousta producentů je častým útokem neúspěšných umělců a suspenzor je, když nepočítám jejich mamutí ego, nepostradatelnou součástí jejich přirozené intuitivní obrany. U drogových závislostí jsem se často vyjadřoval v tom smyslu, že pokud bychom si taky něco dobrého dali, možná bychom mohli stočit konverzaci na méně brutální témata. Jako příklad jsem obratně uvedl vyvraždění slavníkovců. Ale snad proto, že byly slečny příliš upjaté, či snad plaché, ač jsem se snažil, seč jsem mohl, moje komplimenty nepadaly na úrodnou půdu. Obdivoval jsem svalnaté muže, jenž ovládali bravurně řeč těla, jejich gestikulace, s pózou sochy Davida a schopnostmi manipulace prodejce mobilních služeb byla až úctyhodná. Vzhledem k mému tělu nebylo možno provádět Davidovu pózu, jelikož v mém podání připomínala spíše zvoníka od Matky Boží. Když nezabrala konverzace ani řeč těla, musel jsem se spolehnout na svou poslední prověřenou zbraň. Moje charisma. Ani nevím, jak jsem to dělal, ale lidi nějakým způsobem dělali přesně to, co jsem chtěl. Uvedu snad jeden příklad za všechny. Se 3 kamarády jsme se jednoho pátečního večera rozhodli vyrazit do klubu. Nebyl jsem nikdy zrovna klubový typ. Hluk bránil tomu, abych si s přáteli povídal o ukrajinské krizi a záplavách Tádžikistánu. Alkohol mi až na občasné světlé okamžiky nikdy nedělal příliš dobře, takže po ránu jsem často diskutoval o nesmyslnosti bytí s mou věrnou družkou Mísou Záchodovou. A ani tanec nebyl mou nejoblíbenější parketou. Když se vydáte hluboko do severozápadního Německa, stává se dost často, že kolem silnic stojí stavby, které svým pohybem i konstrukcí silně připomínají moji osobu při tanci. Ano, odhadujete správně. Řeč je tu o větrných mlýnech. Tím samozřejmě nemyslím ty krásné a štíhlé větrné elektrárny, ale robustní kamenné mlýny s těžkým spodkem, roztrhanými plachtami a pokalénou střechou od prolétajících ptáků. Mladíci, snad otupení alkoholem či jen nevyzrálí vzhledem k svému věku, často se ke mně přibližovali při tanci, když nebylo místa k zbytí. Problém byl v tom, že při hojné účasti na parketě to kolem mě po 2 skladbách vypadalo jako v pražských ulicích po nájezdu Švédů. To ale mluvíme o relativně klidných skladbách. Pokud přišel na řadu hard rock, či nedej Bůh punk,
S otevřenými ústy zůstávali i očití svědkové bitvy o Stalingrad. Vraťme se ale k otázce mého charisma. V klubu, kam jsme zavítali, byla taková oblaka dýmu, že sedět v první řadě hlediště Národního divadla při jeho požáru by vám připadalo jako útulné tepidárium nízkorozpočtového akvaparku. Po hmatu jsem nalezl volný stůl. No, tedy myslel jsem si původně, že byl volný a že to, čeho jsem se dotýkal, byl stůl. Po krátkém zapnutí ventilace obsluhou jsem rozpoznal, že tisknu ňadro jedné starší slečně. S nadějí, že snad slečnu přesvědčím, že jde o nový středomořský způsob pozdravu, jsem pronesl. Krásný večer, není-liž pravda, velmi mě těší. Pevný stisk, to značí silnou osobnost. Myslím, že slečna mou nadmíru promyšlenou lest prokoukla. Přesto jsme se ale ke stolu 5 slečen i přes jejich mírný odpor spojený s házením půl litru a popelníků vešli. Nebylo mi vůbec pochuti, že musíme náš již tak těžce vybojovaný stůl s někým sdílet, ale říkal jsem si, že alespoň zde je možnost k seznámení. Moji kolegové nebyli také z nejvýřečnějších, takže když jsem si spočítal pravděpodobnost následující situace, vyšlo mi, že musím odejít s nejméně 3 dívkami domů. Nahodil jsem tedy svížné téma. Jelikož jsem již byl poučen dějinami, pokusil jsem se odvrátit krach a témata zvůní střelného prachu jsem vyměnil za daleko romantičtější téma. Začal jsem o politice. Zdálo se mi, že moje teorie o liberální, i když poněkud utopistické myšlence raného komunismu, padá na úrodnou půdu. Dav mě napjatě poslouchal. Celou minutu mi viseli na rtech. Náhle se slečny zvedly, že jdou tančit. Chtěl jsem jít s nimi, ale když jsem si vzpomněl na genocidu, kterou jsem naposled způsobil v klubu Temný zítřek, rozhodl jsem se, že ještě posedím. Trochu mě překvapilo, že si berou kabáty a kabelky a byl jsem trochu vyděšen. Poté mi to ale došlo. Moje podvědomí mě zachránilo. Mým úkolem v tomto boji nebylo ženy svést, ale získat pro naši politickou diskuzi volné kolbiště v podobě rozsáhlého stolu. A tak se také stalo. A to na celý zbytek večera. Je tedy možné říci jednu věc. Mé charisma je i přes veškeré mé neduhy naprosto nedostižné. Dnes už jsem trochu moudřejší. Při tanci si nasazuji na krk bezpečnostní ceduly s nápisem Pozor, nebezpečí úrazu rotujícími předměty a snažím se nehledat volných míst k sezení pomocí pantomimy. S dobýváním srdcí krásných žen mám však stále trable. Možná se jednou objeví žena, která mi potvrdí, že šlapat po zamrzlých pláních Virginie bosí nebyla pro špatně zásobené vojáky konfederace žádná legrace a že generál Lee byl skvělý velitel, i když byl někdy trochu fouňa. Možná, že se objeví dívka, která pochopí mé náročné a promyšlené vtipy a občas, samozřejmě s navýšenou úrazovou pojistkou, se rozhodne podniknout se mnou nebezpečnou výpravu na taneční parket. Možná. Do té doby jim bude muset stačit mé charisma a Quasimódova řeč těla.